materiál má původ, popelnicí v kontejnerech a smetištích. Celý ten chrám proměňuje nějakým způsobem všechny ty věci, pozdvihuje je. Do značné míry je to taky chrám vědomostí, informací, které vyhozené, zahozené se proměňují. Ty informace v podstatě se pro ně stávají jenom jakousi okrasou, něčím, k čemu se uvíkají. Ano, je to dobré mít, je to dobré někde mít uložený, ale není to potřeba mít v hlavě. Stává se z toho opravdu jenom takový nějaký módní doplněk, okrasný prvek, což tady z toho ty knihy, CDčka, diskety, všechny nosiče dat a informací se stávají jenom opravdu architektonickým prvkem, dekorativním prvkem. Je to taková nějaká pomyslná koruna celé té výstavy. Od začátku jsme se nějak dohodli na tom, že to bude chrám. To byla taková ta prvotní myšlenka, taková ta nějaká surová, hrubá představa byla, že prostě bude opravdu složen z toho nábytku, tak aby to evokoval ten domácí chrám, prostě to, co si může vytvořit každý doma. Ze skříní, z toho, co prostě z toho materiálu, který má doma. Trochu se ten tvar potom a forma proměňovala. Proměňovala se i co do té vnitřní výzdoby a ukázalo se, že stavba chrámů, tak jako vždycky v dějinách, vyžadovala celá staletí. A nejinak tomu je i dnes s veškerou vyspělou moderní technikou i Sagrádu Familie staví už více jak 100 let. Ale myslím si, že to není na škodu, že to opravdu ukazuje, že ta výstava není o tom chrámu, ale jak název vypovídá, stavitelé chrámu, takže to o těch stavitelích a o té stavbě, která stále probíhá. Takže není to hotový chrám, je to staveniště, které dá už se teda používat, dá se tady kontemplovat, dá se přemýšlet, dá se meditovat, ale stále probíhá ta výstavba. Tak je to práce jak na kostele, ale je to příjemná práce. Myslím si, že málo komu se stane, že by tady, že bylo vidět, že projde a nějakým způsobem by ho to neoslovilo, nějak to v něm nerezonovalo, ať v dobrém nebo ve špatném slova smyslu.